Se mnou je herečka Vlasta Žehrová a my zveme na představení, které se jmenuje Sejdeme se pod vocasem, ne tak jsme to žili. Říkám to správně. Ano. Vy jste autorka, zároveň si v tom zahrajete. Jak vás to napadlo takhle si hezky oslavit ten 17. listopad? No, já vám upřímně řeknu, že mě to nenapadlo. nenapadlo to vás? Ne, protože já hraju v Řeznické už jeden svůj text, teda hraju. hrajeme Zavřete oči, swing přichází. Mm -hmm. A e, celkem s úspěchem to reprízujeme. A paní ředitelka Iveta Srbová mě poprosila, jestli bych neměla nápad něco napsat k výročí 30. letému e, 89. na 17. listopad. A tak jsme tak seděli a já jsem přemýšlela. A pak vlastně, jak se říká, ten nápad je nejdůležitější. A mě něco napadlo, protože já jsem svázaná s divadlem v řeznické už léta. Já jsem tam hrála těsně po revoluci vlastně e, velmi slavný inscenace s Otou Ševčíkem, který už není mezi náma, tím toho zdravím, Polskou krev, Hello Doli a Carmen a ještě v dalších projektech. A já k tomu mám velmi srdečný vztah k tomu prostoru. A vím, že to tam funguje nějak. A teď se mi to znovu osvědčilo na tom swingu. A napadla mě e, taková věc, která by mohla k tomu listopadu v té Řeznické zafungovat. A to je to divadlo na divadle? No, ono to vlastně lidi trošku odpudí, jo. Divadlo na divadle, to je takový, jako to je pojem, no, mm -hmm. dobře. Ale je to příběh který se odehrává přímo v Řeznický v říjnu 89. A čímž je to, myslím, docela zajímavý a autentický, protože já nerada píšu takový, že někdo řekne, tak pojďme udělat pásmo. Jako říkám, a co tam budeme jako číst, citovat noviny a zpívat jako kryla jako a vzpomínat, jak ty lidi byli šťastní nebo nešťastní v roce 89. A jak jsme cinkali klíčem. To, to, není cesta, hmm. že jo. Ty didaktické věci já nenávidím. A pásma, ty se dělaly právě v roce 89 v realistickém, ale byly velmi úspěšní. Protože oni chtě, tím chtěli vybudit občanskou nějakou iniciativu. Ale dneska na to člověk musí nazírat trošku jinak. A já mám ráda tragikomedie. Vždycky v tom životě je něco směšného, něco trapného, něco závažného. A vlastně jsem se snažila na to pohlednout přes ty příběhy těch herců v tom divadle v tom říjnu 89. No a to byl takový jako odpichový mustek a vlastně jsem se dostala někam, kam jsem chtěla, abych vypovídala i o té době, o tom politickém tlaku, ale je to tam nenásilně přes humor spíš, aby ty lidi to zkousli, takže tak jsme se snažili všichni vlastně. Se mnou je stále herečka Vlasta Žehrová. Do jaké míry je to fikce a do jaké míry jsou to všechno fakta v té inscenaci? No, jsou tam fakta, které třeba se týkají mý osoby. Já tam uh -huh. jsem dala věci, které jsem opravdu zažila. Uh -huh. Ačkoliv to bude pro někoho vypadat jako neuvěřitelně, tak tak to opravdu bylo. Třeba, byla. můžete něco prozradit? Že jsem nevstoupila do strany v Národním divadle. A že jsem za to byla velmi sledovaná a trestaná. Ale já jsem se s tím smířila vlastně všechno je v pořádku. Já jsem z toho Národního divadla odešla v roce 89 v červnu a na podzim byla revoluce a všechny ty knížky stranický odhodili, že jo. <laughs> prostě hmm. to je paradox, ale to se, ne, že bych, to se stalo mnoha lidem, takovýhle jako situace. Tak to, to jsem se snažila vycházet ze svých nějakých zážitků, které docela pro mě tenkrát byly traumatický, musím říct, do jistý míry. Ale nezbláznila jsem se, žila jsem dál, šla jsem do divadla v Karlíně a byla jsem tam šťastná. Život šel dál. Ale, a potom vlastně od toho jsem se odpíchla a pak jsem sledovala a načítala si, znovu připomínala dobové materiály a e, vlastně tam jakoby tý fikce moc není. E, mm -hmm. Jako jednání mezi hercema je fikce, ale odpíchneme se vždycky od e, faktů, který v té době byly. No tak... To je takový jako namíchaný koktejl. A přinesla jste na první čtenou konkrétní text, repliku po replice, anebo tam byl nějaký prostor pro improvizaci no, pro kolegy? To je dobrá otázka. Já jsem přinesla konkrétní text, repliku po replice a musím říct, že už to asi po čtvrtý. Včer, dneska, je, ne, před týdnem, mm -hmm. chci říct, že jsem to ještě přepisovala do jedné do noci, protože jsme právě s paní režisérkou stavili ty situace trošku jinak, takže asi vzniklo čtvrtá nebo pátá verze. Se mnou je stále hračka Vlastá žrová, Já jsem přemýšlela, vám vlastně bylo 33 v roce 89. Jo, pokud dobře počítám, ano, kristovalé. Ano, takže ano, jste to prožila ano. zrovna v téhle době. Jak ano. jste to vy vnímala jako třicátnice? Já jsem, víte co, no právě já jsem to vnímala tím, že jsem v Černu odešla z Národního mm -hmm. a ještě se mě pozvali na, do Bartolomějský na výslech, že jsem podepsala několik vět, což jsem neudělala, ale podepsala jsem petici za propuštění Václava Havla a oni po mně chtěli, abych udávala, kdo v Národním mm hraje -hmm. karty a tak. A mně to přišlo celý směšný, já jsem říkala, ale já už národním nejsem. A oni po mě hodili v občanku, říkali, prosím nás tak už běžte. Mm -hmm. A šla jsem do Slávy, a tam už seděl Marek Vašu, a říkal, teď jsem tam byl taky. Mm -hmm. No, a to bylo takhle. Zvali a, si jednoho z No, jedno mladý, my jsme nebyli ve straně, Jasně. Marek taky ne. A prostě oni netušili, že to 17. listopadu takhle dopadne. Oni se drželi do poslední chvíle, ta strana a, žeho, a tady ty lidi. A já jsem nastupovala na pražskou konzervatoř, učit jevištní řeč a abych měla nějaké zaměstnání. A byla jsem ráda, že tam můžu jít učit. A vlastně já to mám celý zahalený tak jako v mlhovině, protože místo, aby se učilo, tak se stávkovalo trošku, že v tom listopadu. Nicméně já jsem tam potom učila dva roky, pak jsem šla do angažmá do Karlína, ale moje kamarádky, se kterými jsem studovala na vysoké škole na Fildě divadelní vědu, Ivana Slámová a Doubravka Svobodová, a byly přímo v centru dění. Protože my jsme hráli v Laterně magice noční zkoušku a vlastně v Laterně magice vznikl ten štáb, který Rita Klímová a všichni vlastně z té Laterny a z divadla i Doubravka z Řeznický pomáhali tomu štábu a Havlovi mm -hmm. a připravovali ty svodky s Honzou Urbanem a prostě vím, že to bylo strašně náročné a že jsme chodili do té Laterny na tiskovky a, a že jsme tím vlastně žili všichni. No ale já jsem zase tak aktivní nebyla, ale tady zrovna tyhle ty dvě moje kamarádky, jo, a pak se stalo, že úplně uh, to mělo zdravotní následky, že ty lidi byly úplně mm -hmm. vyčerpaný, jak vlastně žili hektickou tu dobu, ten listopad, to si nikdo už dneska z mladších lidí nedovede představit. V době, kdy jste odcházela z Národního divadla, cítila jste to už tak trošku ve vzduchu, vůbec. že se vůbec, vůbec, říkám, vůbec já jsem byla ještě na, no, na Tak mezi řádky, že ne, se tak už jako... Ne, ne, ne vůbec. vůbec. Do poslední chvíle jste vlastně Děla, tak že já jsem se postane. s dizentem nestýkala, mm. že jo? my jsme akorát v Řeznický podepisovali v lednu petici za propuštění Václava Havla a tak jsem jako něco samozřejmě sledovala, a, ale v tom národním to byl ostrůvek sám pro sebe, mm. tam někteří lidi ještě snad byli kandidáty, jako tady v té době uvažovali o tom, že by do té strany jako vlezli, no což... To je takový jako mm. smutný. No. A teď z roku 89 do první republiky, protože bychom mohli pozvat na další představení, a to je zavřete oči. Uh, S... Přichází svink. Ano. No, první do byla březnická vlastně. Ano. První republika je to takový namíchaný, protože uh, my vlastně začínáme rokem 45, mm -hmm. kdy komunisti zabavují barandovský ateliéry panu Havlovi. A vracíme se zpátky retrospektivně a máme tam příběhy Adiny Mandlové, Lidy Bárové, Havla, eh, R.A. Dvorského. A máme eh, to vlastně taky jakoby na základě faktických událostí. Taky jsem se ponořila do té doby eh, určitý příběh tady těch lidí, který propojujeme eh, hudbou a písněmi. Máme skvělého pianistu pana Toufara. A Kačka Štejnerová zpívá nádherně několik písní z té doby, Zbindě Fritz zpívá taky a Ondra Kavan tam hraje s námi a já. Takže já hraju asi osm postav. Zase je to výpověď o té době. Od roku asi 8, 38 do roku 46. Vy jste autorkou vlastně ano. téhle hry. Z jakých materiálů jste čerpala? Ze všech možných všechny knížky o Adině Mandlové. A nakoukávala jste i ano, samozřejmě, všechny filmy. filmy. ano. A dostala jsem se do takových zvláštních i ne, jakoby dokumentů o Lídě Bárové, protože její kamarádka německá herečka měla, myslím, neteř nebo synovce, ten napsal nějaký vzpomínky a vlastně ono se k tomu člověk těžko dostává. A takový ty na první dobrou, že si přečte někdo dneska, už se tomu směju, on je těch materiálů daleko víc i o té Lídě Bárové, o té Lídě bároví, která byla velmi hmm. vlastně taková problematická. Kontroverzní vlastně v té době. No, v té době určitě a, a je to složitější s ní, no. a, takže já jsem se ponořila, ale já jsem četla i všechny knížky o Milošovi Havlově, že ho? nebo všechno, vyšel jeho životopis, ale pak jsem se snažila dostat i do historie barandovských ateliérů, do těch filmů, jak šli za sebou, vlastně ten vývoj toho filmového průmyslu, který on potom za té války vlastně držel tam a, a člověk se dostal k zajímavým osudům třeba Vladimíra Gregera, který e, byl architektem Trilobit baru a některých byl na Barandově a byl to krásný chlap, a založil sportovní klub a dole pod tím barandovem, který teď opravujou, byl plavecký bazén a tam mm. byl sportovní mm. klub a tam chodila i ta Adina a oni ho odeslali do koncentráku, protože dělal protinacistický odboj a tam on zemřel. A teď za náma do Řeznický přišli příbuzní toho pana Gregora, říkali, jak jste na něj přišla. Říkám, protože jsem viděla fotky. To byl nádherný chlap a vlastně mi to zaujalo, ten, ten osud, že jo? No, tak jako je to zvláštní a pak jsme jednou jeli do písku a tam zase byl je tam pan technik a ten za mnou přišel a říkal, víte, že já jsem nevlastní synovec Lidy Bárový. Říkám, jak to moje teta je paní Babková, která si vzala mm. uh, jejího tatínka, která se o něj starala. A teď mi vyprávěl o té lidě říkal, a my jsme skoro všechno vyhodili. A já, je, to jsme mohli mít, jako my o ní děláme představení. A vlastně na jedno takový náhody se to k nám takhle dostává, ta no historie. a jak, jak mluvili o lidě Bárové? On ji nepoznal, on byl mladý, ale potom říkal, ona vlastně, jak potom se odstěhovala, žila v tom Švýcarsku, ona už jenom pila. Hmm. A... To máme taky v tom představení. Oni vytvořili závislost. Lidi, kteří byli kolem ní na ten fernet a na ten alkohol. Mm. To je prokázané. Aby s ní mohli manipulovat, že, aby z ní měli peníze. Ona byla vlastně na strašně naivní a důvěřivá. A ta e, větev příbuzná tady od té jeho tety e, nějak ona potom v tom Švýcarsku se nechala opečovávat někým mladším nějakým člověkem vlastně mu všechno odkázala. A oni nedostali vůbec nic. No a prostě je to... A vyhodili nějaký starý šaty. On mi říkal, že má možná doma ještě plány ty vily na Hanspauce. pauce mm, mm. Říkám, aspoň to. No tak já se podívám. Ale... No, je to tak, no, prostě všechno se to ztratilo, anebo to má někdo ve Švýcarsku nebo v Rakousku, vlastně ona byla, já jsem to spletla, nevím. někdo, kdo k tomu možná nemá vztah, nebo Bůh ví, kde to je všechno. Tak zveme do divadla v Řeznické, zavřete oči, swing přichází. Se mnou je herečka Vlasta Žehrová a teď bych chvilku ráda mluvila o dabingu. Mě to ano. neskutečně zajímá tahle disciplína. A co tak vím, tak herci úplně nemají rádi označení daber. To ano, ale někteří herci nehrají v divadle a jenom se věnují dabingu. A když to já patřím do té kategorie, že všechno. dělám všechno. Když je práce, tak točím v rozhlase, třeba pohádky nebo v televizi něco. Hraju v divadle, v několika divadlech. To bych taky měla zmínit, že u pana Heřmánka Asi. mimo Řeznickou a v agentuře Harlekin a Háta. Ale taky chodím ráda do dabinku nebo dubuju už léta. Jak jste se k tomu dostala? Já už ani nevím. No. Ale myslím si, že to... Každý jsme to zažili ještě před... 89., Že jsme chodili do studií, oni věděli, ta hra je v tom divadle, potřebuje mladý hlas, mm -hmm. tak jsme chodili na Smíchov, normálně do Smíčkového dabingu s Elmarem Klosem. No a pak byl velký boom po revoluci. To se dělali filmy, kde my jsme seděli celý den v tom studiu a vlastně jsme tam jako dabovali celý film, takže tam se tak jako povídalo a chodili jsme postupně do studia. Dneska se to dělá jiným způsobem. Tak vlastně, když se člověk nějak jako zapíše a tu disciplínu zvládá, já si myslím, že musí být dobrý herec, ale musí mít postřeh, nesmí být dyslektik, musí správně mluvit, vyslovovat. No tak, když to jde, tak dabuje, protože je to práce velmi zábavná a dobrá, ale někdy strašně těžká taky. Byla nějaká herečka v dabingu, která mluvila tak rychle a překotně, že jste vůbec nestíhala a musela jste se naladit na ten její herecký projev? Ano, byla. Která? No, byla to Sofie Loren. Sofie Loren. Ano, protože když si to e, dabovala skvělá hrečka paní Jaroslava Adamová s panem Václavem Voskou. A mě si pozval už dneska nebo Honza Schánělec, a myslím, že to byl rozvod po Italsku nebo manželství po Italsku. A my jsme to dabovali znovu s panem Vladimírem Rabcem. A já jsem říkala, ale proč se to dabuje znovu? No jednak i kvůli překladu. A jednak Honza Schánělec říkal, oni strašně rychle klapou hubou ty Italové. A to se musí projevit i v té češtině. A ty to dáš. Takže a pan Brabec, Vladimír, no to byl excelentní herec mm -hmm. a dabér. No ale my jsme tam stáli po dva dny mě takhle tekl pod pozádech a bylo to nesmírně náročný. Ale dodnes, a chodí za mnou lidi, když to slyším, tak je to podle mě výborný dubbing, tím neschválím sebe, ale že ten Honza Schánělec měl mm -hmm. pravdu a navíc je to ještě herecky, jako by tam procítění. My nepřebíjíme ty dva prostě génie L Lorenovou a Mastrojányho, ale myslím, že jim dobře sloužíme. No a tak to někdy je, že prostě člověk musí hodně, hodně zabrat. Ono to není tak jako lážo plážo v tom dabingu. A teď jenom krátce pro naše posluchače, jak to vypadá v zákulisí toho dabingu. Přijdete do studia, dostanete text a rovnou jedete na timecode, anebo máte chvíli čas s režisérem se podívat, jaké scény budete dabovat? Ono většinou Víte, když se dělá film Dabuje do kin, tak je příprava velká. Tak se díváme na tu scénu, na repliky, protože je to obrovský plátno a uh, sleduje to hodně lidí. Mm -hmm. Tak prostě se tomu věnuje větší péče a, a pozornost. Tak tam se stráví víc času na menším úseku. Ale ve studiích Damingových, když je člověk zručný, uh, tak jsou už dneska tak daleko, že přede mnou je obrazovka, která se posunuje. Takže já mám dneska ještě jiný brýle do dabingu, abych měla tu obrazovku. Mám tak metr od sebe a nad tím mám, pod tím mám teda text a ten text jede a já to rovnou čtu na ten kód jo, jo, jo. a musím se trefit. Ale samozřejmě, že když se netrefím do té dílky nebo se přeřeknu, tak se to stopne a vrátí se to. Ale kouknu se na začátku, jak ta figura vypadá, jak asi mluví, co je to za typ člověka a pak se jede. Tak většinou je to takhle. A mě by zajímalo, jestli Vlasta Žehrová chystá něco dalšího na ten nový rok 2020. No, já jsem šťastná, že budu zkoušet v agentuře Harlequin hru, která by měla být taková jakoby odlehčenější. Je to Kůny, který je osvědčený komediální autor a jsou tam skvělí kolegové, tak to budeme zkoušet v březnu a budeme to potom hrát v divadle u Hasičů. Pardon, a jak se to... Bude se to jmenovat na poslední chvíli. Mm -hmm. Tady se to moc nehrálo, čili to bude taková jako vlastně novinka i pro lidi mimo Prahu, protože my s tím budeme jezdit a my už tam hrajeme drahou legraci, což je pokračování Blbce k večeři, co zase hrají u Hřmánka. Tak na to se moc těším a potom já už mám napsaný další text, že jo? Já jsem si to myslela. <laughs> protože jsem tak nějak, jako, jak ten čas rychle běží a jak tak pozoruju tu situaci naší politickou, tak mě inspirovala k něčemu a mám to probrané a schválené a zdramaturgované už od paní režisérky Jany Kališové. Takže to bude ze současnosti? Ne, ne vůbec ne. Ne. Jmenuje se to Pokrs Mafií. A 90. léta? Ne, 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 v žádném ne. případě. Ne. Ne, no je, to, je to, vůbec se to neodhrává v Čechách, odhrává se to v Americe. Jo, takhle. No, ale víc prozrazovat dobře, nemůžu, dobře. ale vlastně teď to bude v jednání, kdy to začneme zkoušet, ale to bych předbíhala, já teď se soustředím tady na ty věci, které... Mě vlastně dneska večer čekají a, a na jaře. A co přinese dál? Jo, ještě musím zmínit, že budu točit film e, e, s Jurou Šajmovičem a Bity Šajmovičovou. My jsme spolu dělali e, Andíle, Andílka, já už Andílka, a teď budeme točit Tady hlídáme my, což je pokračování jejich filmu. První díl byl Tady hlídám já, a mm. je to o Pejskařích a tak, a mm, já tam budu dělat. Nějakou pokojskou v holském hotelu. Takže na to se taky moc těším. Mým dnešním hostem byla herečka Vlasta Žehrová. Moc děkuji, že jste přišla. Já děkuji za pozvání.